Při instalaci disku M2 potřebujeme, to je SSDčko s rozhraním M2, dále potřebujeme desku, která to samozřejmě podporuje, M2, samozřejmě v BIOSu musí být podpora toho disku, který budeme instalovat. Buď SATA nebo PCI Express, tahle deska třeba umí oba, jo? Tohle je PCI Express. M2 disky mají různou délku. Ten kód na konci, to zase ostří někam do prdele. Ten kód na konci názvu disku, jo, tady je to 2280, u mě je to 2280, u vás to může být něco jiného, koresponduje z čísilky, tady je ten konektor, kam ten disk zastrčíme, a tady jsou takové montážní body různých M2 disků. A vždycky u toho montážního bodu je čísilko, které koresponduje s tím číslem, co máme na tom disku. A úplně nejjednodušší s tím koresponduje délka toho disku. Jo? Takže já vidím, že 2280 je překvapivě stejně dlouhý jako tady 2280, ale nějak to tam nemůžu domáčknout, jo? Furt to tam jako nějak nedrží. No nedrží to proto, že mi na ten správný montážní bod musíme ještě přišrbovat extender, což je taková malá prostě nástavec, nebo jak to říct, který nám v tom místě, kde potřebujeme, udělá montážní bod toho disku, jo? To šroubek se závitem. Ten zašroubuju tam, kam potřebuju, tam prostě, jak daleko mi sahá ten M2 disk, dotáhnu. Pak budu ještě potřebovat šroubek, kterým tam pak ten M2 disk zajistím. Obojí, šroubek i tu matičku, ten extender, máte u základní desky, pokud ne, tak je něco špatně. Teď si vezmu ten disk, jemně ho vložím do příslušného konektoru, samozřejmě bacha na statickou elektřinu a tak dále. A vidíte, já jsem si tam zrovna ten extender namontoval na špatné místo. Jak natáčím, tak na to nečumím. Cítíte jednoduše, prostě to musí končit tam, kde ten disk. Zamáčknu tak jako jemně do konektoru a přihnu. A ono to musí takhle hezky zapadnout, já si to pokusím ještě přiblížit. Musí to prostě zapadnout. Jo, nesmí to být takhle jako na tom nějak ležet, jo, nakřivo nebo tak. Musí to tam hezky zapadnout do toho vybrání, do toho osazení na tom extenderu. Jo? No, teď bych měl mít už nachystaný šroubek na šrubováku a prostě tam ten M2 disk posichrovat. Si ten dotáhneme, to je jasné. Tak, M2 disky namontovaný.